Nice Boy. Prověřená značka, která se zaměřuje na kamery, sluchátka, repráky. A co je novinka, i na herní periferie. A právě na ty se dneska zaměřím já. Pokud to zhraní myslíte alespoň trochu vážně, potřebujete klávesnici, myš a sluchátka. No a počítač, ten se také rozhodí, ale ten dneska vynecháme. Nice Boy nabízí ve všech zmíněných kategoriích hned několik produktových řad. Oryx 200 bychom brali za skutečný základ, co seženete za pár stovek. 300 a 400 je střední třída a nejpokročilejší technologie nabízí Oryx 600. M je myš, K je klávesnice, čísla jsou jasná, čím vyšší, tím lepší. Musím říct, že za mě je tohle super rozdělení. A že znám produkty z jejichž názvu HKRDTN 0,72 verze MI5, naprosto nemáte šanci poznat, o co se jedná. Tady je to jasné. S Nice Boy Oryx začneme u řady 200. Ani v této nejnižší kategorii nemáte z klávesnice takový ten plastový levný pocit. Naopak s odolnou kovovou konstrukcí a podsvícením působí i vypadá velmi solidně. Klávesy jsou membránové a u všech oceníte českou lokalizaci kláves. Takže nebudete hledat ř ani č. To chceš. Já to u svých klávesnic občas hledal a je to oprus. Laserová herní myš Oryx M200 nabízí několik nastavení DPI až do 6400, což je výborné číslo, které oceníte především u akčních her. Solidně se drží a leváky potěší, že je symetrická. Tohle je dvoustovka, jak vidíte, pro leváka, pro praváka, super. Vyšší modely už jsou ryze pro praváky a tady skutečně nečekejte, že by vám jako levákovi sedla do ruky. Naopak pravákovi sedne skvěle. M400 má podobné vlastnosti jako dvoustovka. I ta nabízí 7 programovatelných tlačítek, což je cool. Bude se vám hodit při běžné práci s počítačem, ale nejvíc právě při hraní. Zástupce střední třídy K300 osekala numerickou klávesnici, takže ten herní setup máte kompaktnější. K300 už nabízí mechanické klávesy, což je samozřejmě lepší a pokročilé funkce jako třeba anti-ghosting. To znamená, že můžete zmáčknout až 26 kláves najednou. A klávesnice dá programu, v našem případě hře, jasný signál, které jste zmáčkli. 26 je fakt hodně, prostě si vám to nesekne jako u starých klávesnic. Přecházíme k elitní kategorii. Myš M600 se vizuálně tolik od 400 neliší, ale statistikami už ano. Máte o jedno programovatelné tlačítko navíc, což ze 7 na 8 není takový skok, a 10 000 DPI. Jak už jsem říkal, tohle oceníte především při hraní akčních her. A právě tohle může být rozdíl mezi killem a smrtí. Jako jestli můžete vy nebo protivník. U klávesnice K600 se nám líbil područník. Lépe se s ní pracuje i hraje. A právě hráči ocení programovatelná makra a nastavitelné RGB podsvícení. To byly myši a klávesnice, sluchátka jsem nechal nakonec. Zde máme dokonce kompletní portfolio. Sluchátka s označením X přichází ve verzi 200, 300, 400 i 600. Od 400 výš nabízejí 7.1 prostorový zvuk a připojení ryze přes USB, čili už je nedáte třeba k telefonu. U všech najdete mikrofon na online hraní nebo Skype hovory. Rozsah, impedance, citlivost, to jsou zajímavé ukazatele, ale já potřebuji, aby mi sluchátka seděly. Takže pokud můžete, třeba na showroomu, vyzkoušejte. Design uvidíte sami, dvoustovky a třístovky jsou takové klasičtější, samozřejmě s mikrofonkem. Čtyřstovky a šestistovky jsou takové spaceovější, takže si myslím, že by hráčům měli víc sedět. Každopádně výběr sluchátek nepodceňujte. Ono vědět, odkud po vás nepřítel střílí, to je velká výhoda. Takže si to shrneme. Nice Boy má herní řadu Oryx, povedenou a přitom cenově dostupnou. Značka u nás zatím není tolik známa, ale bacha, je to oficiální partner české fotbalové reprezentace. Uvidíme se na Euro. Vybírejte bedlivě 200, 300, 400, 600, jasné označení, M jako myš, K jako klávesnice, X jako sluchátka. Naprosto bez problému. Mě trochu svrbí prsty, musím říct, po tom, co o tom dlouho vyprávím, tak já zkusím takovou zlatou střední cestu, vemu čtyřstovky, no a jak jsme říkávali, u nás ještě v redakci Score, Quake Time.